Vítám všechny po dlouhých 7 měsících u dalších zpráv o autech. Povíme si něco o nových trolejbusech pro Prahu, v drobnostech si ukážeme Škodu Fabii ve verzi Rally 2, nezapomeneme ani na 70. výročí Pragy V3S a koukneme se na motorové jednotky řady 805 po rekonstrukci. Na pražské letiště začnou už příští rok jezdit velkokapacitní tříčlánkové neboli dvoukloubové trolejbusy Škoda 27TR o délce 24 metrů, které pojmou až 179 cestujících a jsou tak ideální pro velmi vytíženou linku na letiště. V létě vám v nich bude díky celovozové klimatizaci příjemně. Postupně Škoda dodá 20 kousků, jejich domovskou garáží budou řepy. Projekt trolejbusové trati má již stavební povolení a v nejbližších měsících by se mělo začít stavět. Nedávno uběhlo přesně 70 let od vyrobení prvního prototypu slavné Pragy V3S. Ve své době to bylo jedno z nejlepších nákladních vozidel, které se nestratilo ani v terénu. Vejtřaska se vyráběla až do roku 1990 ve spoustě různých variantách, jako je vojenský speciál, autojeřáb, hasičský vůz nebo hovnocuc. Poslední verze s naftovým šestiválcem o objemu 8,1 litru měla výkon 88 kW. Kolem roku 2000 se prováděly generální opravy, při nichž dostali některé V3S americké motory Detroit. Vozový park dopravce Arriva City se rozrostl o další autobusy německé značky MAN. 3 z nich byly dodány v 15-metrové třínápravové verzi. Zajímavostí této varianty jsou ven výklopné dveře. Další 4 mají standardní délku 12 metrů a hybridní pohon, který sníží spotřebu nafty až o 10%. Všechny mají klimatizaci a nové barvy pražské integrované dopravy. S těmito many se budete moci setkat na městských linkách 146, 155, 163, 208, 209 a 223 v jižní části Prahy. Na Jindřichohradeckou úzkokolejku nedávno vyjel druhý nově opravený motorák řady 805 přezdívaný Ponorka. Během minulého měsíce došlo k jeho přilakování z nudné šedé na zelenou barvu. Postupně chce JHMD přelakovat všechny vozy této řady. Ponorky dosahují maximální rychlosti 60 km za hodinu, váží 24 tun a o pohon se stará naftový motor TEDOM české výroby o výkonu 242 kW. Škoda momentálně ve Finsku testuje ještě zamaskovaný prototyp nové Fabie určené do kategorie Rally 2. Cílem je vyzkoušet vozidlo v náročných podmínkách na sněhu a teplotě až minus 20 stupňů. No a to je všechno, budu rád, když se podíváte i na má další videa a mezi tím zkusím vymyslet nějaký nový název pro zprávy o autech, protože poslední dobou tady fakt moc aut už není. Mějte se hezky a na viděnou u dalšího videa.